Také páni a dámy, snad se mi to podařilo, aby se srovnal upload. Doufám, že to vydrží aspoň tak, jestli se mi podaří dostreamovat tuhle druhou epizodu. Zastavil jsem to z toho důvodu, že začalo to zlobit. Jo? Takže já pokračuju tam, kde jsem skončil. Těch chvilinku počkám. Tak jo. Tak teďka to snad bude aspoň nějakou dobu zase dobrý. Tak, došel jsem ze zhora z té knihovny, teďka se musím dostat sem. A doufám, že tu není nějaký ocásek, který mě bude brzdit v tom postupu. Je nějaká dobrá kamera. Bych mohl stihnout. Jej, pojď. Tady! To je koza! Moment. Honili se, honili. Masa neměli. To ať si myslí, že se mu to jenom zdálo, protože to by bylo fajn. Situation is clear. Oh. To je dobrý. Tak já se musím dostat na... Kam jdeš? Na druhou stranu. To bylo ochlup. Ale stejnak mě hledá, že jo? To není dobrý. Tak už můžu sem, nebo ne? Jasný. S tou fobii. Čekat, ještě přehodím, přejdu. Snad se nebude otáčet. Radši bude jedno. Je tam děsej ty dveře a oni to jsou jenom ty dveře nahoře. Situation is clear. Proč lezeš tam, děvče? Pojď sem. Sem, pojď. Takže. Teď odchází, já se musím přeběhnout. Lepa sem, tyjo. Já se bojím těch dveří, co jsou tady hnedka. No jasně. Dobrý, mám ještě jeden spray. Pojď to rychle otevřít. Ale bych si přál, kdybych to udělal, jako. Dělej, vlez tam. Tak získám ten plánek. Dobrý, a teďka kam? Teď mi to pořád ukazuje do prčic. A už další spreje nemám, jako. A blueprint of the overseer with this blue. Dobrý, ale teďka mám jít, že jo? Ukaž mi to. Bude zase zpátky, ne? Druhý patro. Jo. Zase do toho archivu. Takže tam, co jsem to aktivoval, tak tam je ten blueprint. Teda tiskárna, 3D tiskárna. Což bude docela zajímavý teď. Když mě nechytí. Situace je clear.
Mě budou všude teďka hledat, že jo? Oši, nic se neděje, běžte pryč. Já musím jít zpátky. Do druhého patra. Dobrý, ten bude mě hledat dole. Taká lepší kamera by tu nebyla. Ale dá zkusit projít tudy. Alien. Vetřelec. Prčic. Já bych řekl, že ten, co je vpravo dole, tak půjde sem zpátky. Dobrá. Musím to lajznout sem, jo. Když tady by mě mohl taky vidět, že jo. Já se bojím. Nekoukej tam! Dá se to projít přes tyhle dveře do druhého patra, muzeum. Šlo by to, no, ale to bude moc riskantní, tyjo. Kam jdeš? No. To už jde zpátky, tyjo. A já jsem v kýblu, že jo. Zůstaň tam! Ty kráso. Nehejbej se, děvče. A je to v kýblu. A je to v kýblu. Dej mu tím taserem. Já mám jeden, ne? I've apprehended the girl. A je. A jsem v kýblu. Ale ne, tak už to vypadalo dobře. Dobře. Jo, hra je to fajn. Tak od začátku. Otevř ty dveře. Dobrý, zas telefonát otravnej. Good luck to... Já vím, hodně štěstí, pojď. Thanks for getting me out of there. I don't know what that Prisrak's intentions were, but I'm glad. Už to znám naspaměť. Aspoň tady tu pasáž. Běž nahoru. Zase budu se muset prodírat okolo nich. Já už to beru trošku jak speedrun. Sounds good. A to jsem si říkal, že tu druhou epizodu dám na hodinu. Tak běž. Že koukají občas jak střeva. Že tam byl pepřák, že jo? Hm.
Vezmeš ho ještě. Tak, teďka mě tady může potkat ten druhej. Dobrý, neotrahuj, teďka se musím dostat tam. Pojď, ženská, dělej, pohně, pohně, už z toho mám až žízeň. Nebudu sbírat všecko už. Nebudu mít celou kolekci, kolektorku, ale to nevá. Tak a může tady být někdo. Už montuje, fakt. No a to jsem zase v kýblu, že jo. Kam se schovám? Prizrak, he spotted me. Využijem čas. Zalez do těch kopretin. Já to chci ale dovnitř. Nehe, se tam nedostanu. Že jo. Co s tím teď? Je přístup nemám, to až potom. A pepřák, no. Se k tomu... Kam zmizel? On odešel dolů? No tak to je paráda. Dělej, ale... Do prčic! No pojď. Jsem nečekal, že to vyleze těma dveřma. Zalezal ty květiny. Aha, já se tam neschovám, no tak to je dobrý. Ještě jediná šance tady. Ne, pojď dolů. Kam jdeš? To get into the headmaster's office upstairs, we will need his PIN code. I don't have it in my files, but we can recover it. We'll need to answer some security questions first. Jo, co to bylo? Diabetes? Nebo Alzheimera? Diabetes. Paříž. Grey? Singapur? Zase špatně. Ty, já si ty odpovědi nezapamatuju. Takže...
pasta. Alzheimer. Brown, ne great, jo. Ach bože. Interpret Orient. Poslední vlak. Takže Paříž, Sibirský expres a... Co jsem to říkal? Singapur? To není ono. Diagnóza chronická. Zase špatně. Salát, ryby, steak. Konečně. A teď to horší. Zjistit, jestli tam pořád je. No běž do pryč, běž. O, děkuju ti. Moudrá vílo. Zavři ty dveře. Ne, on o mě ví. We're getting closer to the headmaster. Let go of me! I've apprehended the girl. Chytil jsem tu holku. Byla moc kouzelná. Jo jo. Tak znova. Hello. Good luck to n- Thanks for getting me out of there. I don't know what that Prisrak's intentions were, but I'm glad we didn't stick around to find out. Dobrý, dobrý, to známe, pojď. Tak. No sign of the precal. Slyšej i to, co nemají slyšet. Už nestihnu, že jo? Hmm. To tak, když ho tam nečekáte. Sounds good. A nic, když se mi to nepodaří dneska, tak příště. Bylo to taky vydatný. Vy musel slyšet, to není možný. Situation is clear. Těch pepřáků bych potřeboval třikrát víc. Mohl bych i projít, že jo. Nevolej mi Cooper. Už jsem to měl na dosah. Podle mě stačilo jenom vytisknout ten klíč
ty 3D tiskárně, teďka to budu muset zapojit znova, celý tam dojít, Ježíš Maria. Počkat, on tady zas bude, že jo? Do prčic. Kam se schovám? Doufám, že mě neviděl, ty jo. Dělej, schovej se tam. No a teď se tam nepodívám, to prkeny ohrady. Vlastně podívám, co dělám. No, pojď. Jsem moc rychlý, nebo oni jsou moc rychlí. Nebudeš se otáčet, že ne? Uf. Tak, tady se zase ukryju. A tam mezi tím dojde, takže... Dobrý, ještě že je tak inteligentní, že to nepřehodí kameru. A jdem na to znova. To get into the headmaster's office upstairs, we will need his pin code. I don't have it in my files, but we can recover it. We'll need to answer some security questions first. Co to bylo, Alzheimer? Jo. Takže... Já nevím teďka, jestli to bylo, jestli to byl Singapur. Já to dám zase špatně určitě. Dej mi tam Paříž. Výherní automat. Steak. Diabetes, ne, zase vedle. Ježíš, 50. Já už jsem z toho zblblej totiž. 68. Steak a... Konečně. Tak, nahoru. Semhle. Tak a teďka může přijít ten šupák a budu zase moct jít znova, ha? I don't think you can see me from there. I've been this way before. Tak kde pak seš? Když on mě má nahlášenýho, že jo? Proč jsi tak rychle, tyjo, neděs mě, prosím tě. Pojď, děvče. I hope they can't see me here.
No běž dovnitř. A tady ty velký vrata, že jo? Kde jsou? Já na ní nevidím. A zase ty sochy. Počkat, tak to vezmem takhle. Je kratší. Ještě to stihnu. Pane Platane. Nevidím, jestli tam šel nebo ne. Ještě ne. Tak a teďka to chce tu ženskou a pak toho chlapa. Kam jdeš? Tomu to ještě stihnu. Tak to bylo těsný. Vylepšení. 100 bude pípat. This is a taser model C2. A new taser. Kde je? To stíhám. Teda doufám. Hihi. Nás ten kec. I think I was.
Kdyby to šlo, tak to přeskočím. Unqualified disaster. And on the eve of the arrival, no less. Everything is fine, sir. Fine? You were assaulted by a Prizrak. And you let altered copies of the manifesto reach the church. I have the situation under control. I'm beginning to think your definition of control is different than mine. They don't respect you because you don't wear the uniform. It's a weakness. It puts you at risk. This is an historic night for us. There can be no room for error. I understand. Then you understand why Derringer will lead the arrival. What? I'm sorry, my dear. We all appreciate the fine work you do with the kids. Si přidržuje ptáka v kalhotech. What's most important? Protecting me. So, I can lead the arrival. Murray, you speak the language of diplomacy. Derringer speaks the truth. Truth hurts. But this isn't a dismissal. Derringer will still need your help when we get reset. Yes, sir. The mentor is an asset to our cause. I look forward to hearing her ideas going forward. What's your step? Když mi tam nevlezou ty gardi, tak to udělám, že jo. Where was Murray when the Prizrak attacked her? Dissection, outside the library. I'll look into it. It's hard to know who to trust these days. Seems we're running a loyalty deficit. Tak už běžte. Quinn, of course. I know. I can trust you. Vypadá stali na toto. Wait. To jsem si nevšiml, že ona tam chtěla smeknout ten klíč. Must be old age. No chance, sir. You just got a lot on your mind tonight. Quite so. Come, young man, let's get to the surface. Tak jo, padám odsaď. Ty kráso, kde seš? No a tamhle, tak to je v pohodě. To se dostanu až sem. A teďka abych nepotkal gardy. A budu šťastný. Tam vlezu a nevím, jestli tam někdo je. Čeho, kudy to bylo? Je ta velká. Takže. Jo, tady můžu sejít. Tam je ta kopírka a pak se budu muset znova. Ale no tak. Zase voláš. Já vím, že tam je ta knihovna. Tak si to aspoň odemknu. Zkusím jít zpátky. Na mě vybavne a bude. Teď já můžu projít tudy, když se mi to podaří. No a pak vyjít nahoru. Jestli se stihnu schovat do těch květin, že jo? Zase. Já stíhám. Good thinking.
Pojďen, děvče, pojď. Ne, on mě, on jí viděl. Já mám jenom jeden pepřák. To snad není pravda. To nic, to je jenom květináč. Jenom květináč, jenom květináč, prostě jenom květináč. Tak, hodnej kluk. Ještě jsi to mohl zalejt, víš co. Jenom květináč. To bylo těsný, ale. Tak. Teď to vypadá čistě, ale moc tomu nevěřím. To radši schovám tady znova. Jdu to prověřit. Zalezla jsi tam? Jo. Nezalezla. Zalez tam! Ženská. Tak, teď se dostat na chodbu. Jde dolů. Ty kamery jsou moc daleko. Já vůbec nic nevidím. Třeba bych mi vylepšenou kameru. Jo. To tady vypadá, že tu nikdo není. Vypadat může, že? A než tam dojde, ty jo. Tak co to tam máme, pojď. Šroubovák. Fajn. A je tamhle dole. Půjde nahoru. Chodba je čistá. No tak nějak jo. Proč ji zas nevidím? Pojď, děvče. Já teďka nevím, kam vedou ty schody. Dochází energie, to není dobrý, jako. Radši to tady zamknu. Tak na mě vybavne tamten a bude hotovo.
snad mě neuvidí. Dobrá, musím těma dveřma, jo. He's just up these stairs. Librarian! Librarian! Señor Octavo? Librarian! Oh, no. Señor je mrtev, už to víš dávno. Polechtej ta mandulku na přirození a teď můžeme pokračovat dál. To je ale pták, tyjo. The girl acted. It's an how it's diff. Dobrý, dobrý, já vím, jedno jaký si vezmu. Sleduj zlo anebo Witch Hope, no, to je jedno. Señor Octavo. Just the man I want to see. Hello, Derringer. To what do I owe this pleasure? Good book. It is a classic. Not just a classic. I mean it's actually good. How can I help you? Why does this guy, Edmund Dantes? Dante. Dante, right. Why does this guy tell Maximilian that his girl is dead? For revenge. No, Maximilian's his friend. Yes, you are. You're right, of course. Damn it, man. You have read this, haven't you? Of course, yes. I meant, it has been a while. Why does Dantes put his friend through so much misery? I think the point is to teach a lesson. You cannot know happiness unless you have been exposed to tragedy. Can't know hope without despair. I believe that is it, yes. Kind of like the pre-cows. They don't know up from down, good from bad. They got no perspective because they don't have a clue about the outside. Or do they? This is an intriguing intellectual exercise, Derringer, but it is late and I... Why'd you give the kids the poison manifesto? I did not. What are you doing in that hidden room downstairs? What room? Think we can't hear that god-awful music bleeding through the walls? I just read and... Reading Sega's trash! I have seen it, yes, but I would never act on it. You conspire against us. No. You were planning to help the children escape. No, didn't you? Tak už je po čtvrtý mrtvej. A nemůžu s tím nic dělat. Tak. Kufrem juknu. Tohle zase vyberu. La la la. La la la. Pojď. Pojď to vzít. Vy si štípla ten klíč. What's yours is mine. I'm a little relieved you should still it. Tak jo. There's music. Derringer accused a librarian of having a secret. Could it be? Jasně, tady na místnost, co je dole. On mi pomáhá, abych všechno našel. Pohodě. Podívám, jestli jsem tady něco nenechal. Papagaj. Tak, já potřebuji do ty knihovny prašivý. Kdyby to bylo nejlepší po těch schodech.
A pak půjdu určitě, jestli se tam vůbec dostanu do těch dveří zase zpátky. Jej. To bych chtěl pepřáku. Čekat, ale kudy jsi to přišla? Jsou tu dvoje dveře. Jo. Tak vzhůru dolů. Dobrý, tady vypadá, že jenom jeden, druhý přijde určitě z ty knihovny. No, jednu šťávu na zavření, tak ty se tam zkus schovat. Dělej, ale. Ne! Prosím, já to chci udělat už. I'll find you. Kudy půjdeš? Půjdeš tam doleva nebo doprava? Ty vole, ona mu tam vleze do rány. What have you got? Když si posvím. Má jeden pepřák, tyhle, ten budem potřebovat. A druhej má v kapse. Hlavně neles ven. This spot looks good. Pojď. Zalez do toho křoví. Uj. To je zamčený, fajn. Vypadá jak... Nevypadá jak Japonec. Tohle nikdo není. Tamhle jsou dva, takže tenhle, co je tady nahoře vpravu těch vitrin. Tady. Tak ten podle mě půjde dolů. A nebo mohl být zpátky. Abych ho tam zamknul. Kam šel? Že teďka už to nestíhám. Že jo. No jasně, já jsem měl pravdu. A on tady budou dva. Musím si pohnout. Běž do pryč, ať ty můžu projít. Pojď, děvče. Kam jdeš? Ježiš, ona to bere úplně jinou, než jsem mi řekl. Kde je ten šupák? Tamhle. Nothing to report. Ještě jich 20 vteřin se hlašte, hoši. NTR.
Tak. Tak já nevím, jestli tady můžu zůstat schovaný nebo ne. Nebo mohu odejít. Bylo by to jednodušší. Ticho ta molka. Jdeš pryč a jeden ať odejde. Fajn. Tak se otoč. No, hodnej. Ještě to stihnu sem. Když to nepodělá holka. Ne, prosím. NTR. Fuj. Ještě, že tu funguje inteligence. Tajná místnost, no já vím. This is no mere piece of paper. I'll be taking this. Tak a kde on je? Tady není vidět vůbec na žádnou webku. Já nevím vůbec, kde je. To je špatný. Prosím, ať tam není, že jo. Fuj. A blueprint of the Overseer's master key. The librarian suggested this key is required to escape from the facility. With this blueprint, the girl can manufacture. Dobrý. Bude za v tom druhém patře. Jasný. To je na ten otisk, jo. A ten jsem. To je doufám, že jsem ho vzal, protože jinak já se tam budu muset vrátit do toho kanclu. Čekat. Mám dostatek času, abych prošel tamhle. Snad jo, ty jo. Počkej! Neviděl jsi mě, že ne? Onem. Pojď. Ne. Prosím, ať mě neodhalej. To by bylo hodně špatný. A blueprint. Dobrý, ale já potřebuji vědět, kde to je, že jo? Čekaj, nemůžu to vzít tudy.
Good idea. My battery was running low. Dobrý, no. Tak a teď nevím, jestli jít na pravou, ale myslím, že jo. Ochu, nechodíš až sem, že ne? Uf. Everything looks good. Tak, honem za knihovnu. Ještě, že to celý musím obejít, no. A tamhle je další. Pojď dovnitř. Ty kozo. Se otočí a bude to... Bude to v kýblu, tyjo. Pojď, pohni se. Dělej. Já z toho mám fobie. Pojď. Kde to je? A je. Já jdu špatně, nebo jdu dobře, jedno z toho. A je dobře, jdu. Hodně. Kde to je? Je to tady? Jo, až zatím, ale... Ty krásu, já z toho mám normálně husinu. This area contains added security for some reason. A thumbprint. That seems... Dobrý, já vím. Je to radši, nevím, jestli to mám zamknout nebo ne, ty jo. Dělej, běž. Se schovám do ty skřínky, hej. Tohle musí... Oni už jsou tady dva, no tak to mě po. A je. Jo, tamhle jsem mohl... Ten šrobovák mám u sebe, takže bych mohl prolíst u muzea. Co s tím budu dělat? A třeba půjde pryč. A nebo taky ne. Ještě, že jsem to tam nahoře nezamknul.
To je stejně zvláštní, že on to nevidí. Do prčic. Měl jít nahoru. Kurňa. To je jenom květiny, zápach, víš co, nic se neděje. Starý ponožky. Stojí v koutě. Jsou tak strouchnivěli od potu. Tak já musím nahoru. Snad to bude stíhat, dělej. Uf, ty jo. Je tu někde kamera. Neříkejte, že jsem zabloudil, ty jo. Kde to je? Aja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 j
jeho kanceláři. No tak to jsem pěkně nahranej. The overseer runs this library like a wild animal. Ty, aby mě tady neviděl, jako. Byly ty velké dveře, co tam jsou, že jo? Teď už to tam nestíhám. Pojď, holka, pojď. Zase abych vyšel po schodech. Trošku mi to připomíná Metal Gear. Dvojku. Nebo možná jedničku. Jo, tady nikdo není. Zase musím projít okolo těch dvou pytlíků, že jo? Až do třetího patra. A já jsem tady. Lobby. Pam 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 pam. No. Jsem zvědavý. Thanks. You found me a good spot. Ježi, kam jdeš zase? Když to kvůli tomu nestihnu. Je, oni jsou tu dva. Jeden pojde určitě dolů. Nothing going.
teď kterým schodištěm, tím druhým. To je zapeklitý. Jdeš dolů. Jo. Nehejbej se, děvče. Nothing going. Úplně zmetený, nevím, kudy se jde do třetího patra. Vždycky leknu, když cukne s tou hlavou. Ve dole tam jich chodí. Šlo by to tudy. Jsou schody dolů, tohle nahoru asi. Běž, děvče. Tak, lololo. Archív. Já musím do toho archivu se dostat. Ale to nevím, jestli se tam dostanu teďka. Počkej, tady jsou nějaký schody. Já, to je ta knihovna. Ale ještě sucha. Dobrý, dobrý. To psala ona. Aha, tak tudy nic. Tak zpátky. Situation is clear. Povídejte. Ježiš, on tamhle je. Pojď, děvče, musí se schovat do těch kytek, jestli to stihnem. Tak, já to tady půjdu prozkoumat, abych věděl, kudy se tam vůbec dostanu. Jsou ty velké dveře. Že? Moment, tady jsme schovaný, tady jsou ty velké dveře. Jo, tam, tady se dostanu, jasně. Takže já musím projít tudy. Jasně, ale teď tam je šupák. Jo. Jdeš dolů. Uuu,
Check in. Pak projdu těmahle dveřma a měl bych být v ty kanceláři. Snad teda. A nebo tady budu běhat dokola. Jsou tady ještě jedny. Jo, tady se musím. Jestli tam budu tisknout ten klíč. No sign of the pre-cal. A je špatná kamera. Schovej se. Vykoukneš, tak to bude pěkný průšvih. Tyhle, tohle je dráma. Jedny z těch dveřích tomu jsou prostě, no. Ještě radši nevylezu. Pojď. Nahoru, ne? Tady je třetí patro, že jo? Neřekl bych, že vás to tak zblbne. Je zase ta knihovna. Ne, dobrý. Ještě dozadějíc, ok. Ale ne, já musím přes tohle šupáka. Dobře, pojď. Tak a teďka nevidím ty dveře. Kde jsou? Jsou oni? Jen doufám, že jsem, páni a dámy, na správném místě, takže něco na stole. You just acquired a fingerprint from that glass. Dobrý, otisky na skle. Library.
Co tady je, jako? Tohle neotevřu. Jsem zvědavej. Mě to tam pustí, jako. To je jasný, že je to zamčený, ty. Já se musím dostat nějak do toho archivu, ale... Trošku problém. A pak teprve semka. Jo, on je tady. Vypadť, děvče. Si dej prostě na frajerku. Ej, ať tam nikdo není. Však, kde je ten archiv? Já vím, že tam byla ta kopírka, že jo? Podívám, jestli nemám něco na vylepšení. Hey there, you just found a... These are located at... Can be... And assuming can... O, já už mám 1100. What would you like? Monitor prisoner patrol notes. To mi nestačí. Kdy jsi já šlerku, když máš rýmu. Zprávy. Mě moc nepomůže. Čkat. Si to člověk hnedka spletet, jo. Tady někde to musí být. Jo, tady to je. Paráda. Takže. Ale já nevidím na ty další. Tak, přístup dolů bych měl. Teď to tady projít. Je, ona to může i podlíst.
Jsi šikovná děvčica. Počkej, proč je tady ještě laser? Aha, už jsem správně. What a strange looking machine. I wonder if this is what the blueprint's for. Tak, tady si to vytisknu klíček, jo. Is there a way to turn it back on? Jo, to je. Kam si běžela? Tam, kde nejsou, tak můžou být, že jo. Plánek mám. All right. Now I think we need to configure the blueprint. Aspoň teda myslím. Tohle máš ho, že jo. Neříkejte, že jsem ho tam nechal. To by mě fakt napadlo. Oh. Ježiš, já budu skládat klíč, jo. A je, pak tohle chvíli zabere. No. Fajn. Rau. Co s tím mám dělat? By měl být celý. Aha, tady jsou další součástky. To je jak roztrhaná záclona. Křídla. No to má křídla, jo. Dobrý, už mám půlku asi. Tak pojď. Začínám mít z toho hlad a chuť na plasty. To vypadalo, že to bude.
Ježiš, kdybych věděla, jak to má být. Jenže si nepamatovat. A? Už to mám. Jasně, to bude předek, že jo. Ještě to na to nasunout. Nebo to je zadek? Co? Paráda. Ty kurňa, to je si složitý klíč. Tak, mám klíč. This key is identical to the one the headmaster used in his office. Let's go there now. The girl has the key. Let's get her to the surface. Head back to the overseer's office. Jasně, mám se vrátit do horní kanceláře. Takže já radši prozkoumám. Dobrý, našli jsme baterky. Víte, že tahle hlavní hrdinka je podobná jedné hře? Myslím, Oni se to jmenuje, nebo teďka nevím přesně. Já tam musím stoupit, protože tam není vidět. Prčic. Ale zrači do skříně. To jsem tady dvakrát čel, že? Radši zkontroluju. Jestli tam někdo je. Vypadá to, že ne. Pojď, děvče. Vůbec se mi tady nelíbí. Že už zase přes tu pakárnu. Dobrý. Pojď, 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 pojď. To je na drogách, je mu to jedno. Pojď. Teď už to otevřem. We did it. If only Senor Octavo were here. Ježiš, mu tady není žádný checkpoint. Co mám dělat teď? Atrium. Vítrovně zahnout doprava doleva.
There's an elevator on the other side of the atrium. It's probably the girl's best chance for getting to the surface. No, dobrá, nějaká dobrá šance. It's been a long... Divnej motel. Aha, jít. Jo. Já už z toho mám fobie. An elevator. It must lead to the way out. 1, 2, 3, 4, to je kód. Mate. Calm down, or I'll have to tease you. Help! Help! Volaný účastník je nedostupný a mimo signál, prosím, zavolejte později. Tak jo, páni a dámy, já vám moc krát děkuju, že jste to vydrželi i na podruhý. Teďka se mi to zdárně podařilo odehrát. Vlastně bez chyby v podstatě. Ale i to nezdařený můžete vidět na YouTube. Describe the bleak chasmal longing that echoes through my heart. Our beloved librarian. Druhá epizoda hotovo. Has passed away. Derringer paid him a visit earlier this evening, hoping to discuss his exciting new role as cultural attaché. Instead, he found the senor lying prone on his office floor, his heart failing. Ever valiant, Derringer sprang into action. He tried desperately to save the poor man. Sadly, it was too late. The librarian succumbed to the great unknown. Cradled in Derringer's arms. But in a final act of appreciation, his words, his last words, as he looked up at Derringer, were, "Thank you." As I'm sure has been reported, Senor Octavo and I did not always see eye to eye. Still, I made it a point to listen to his thoughtful and honest assessments of our fair republic. He was especially critical of our prized surveillance infrastructure. I regret that I wasn't ever able to persuade him of its importance. I learned at an early age to never speak ill of the dead. I must hold my tongue now. But I will say this, for it pains me too greatly to keep it to myself. Had our security been more robust, Luis Octavo would still be alive. A camera is an asset to our superior way of life. But what use is a camera without a good pair of eyes to monitor the feed? Had someone seen the librarian collapse, they could have reached him in time. I am confident the arrival will help improve security in the future and thus assure us greater safety going forward. Thank you. For listening. I know, thank you very much.
A dobrou noc. Takže příště se můžete těšit na třetí epizodu, se kterou se taky pokusím poprat. Krásnou dobrou noc a ráno v podstatě. Tak zase příště. Čau, Wes.